Tak ty stromy jsou fakt jako dost blbý. Hlavičky. Jo? Rychle, tak se, tak se měj, kamaráde! Co ty ajzle, co to bylo? Čus, já jsem Jošim Dejka, dneska to je Jošim Dejko z GTAčka 5 a dneska si tady dáme nějaký speciální závody, já jsem dneska společně s Vozim. Hello, zdravím Vozy. A dneska tady máme závody prostě v autíčkách na neovládání prostě. Kdo to sedí někdo? What the fuck, kámo? Já jsem první. To je jako fakt jako čumem, prostě to jsou unikátní závody, kámo. Můžeš skákat nějak? No myslím, že snad ne, kámo. Ale co to je prostě? What? Já jsem narazil, ne. No dobrý. Do hajzlu, kámo, naraž taky do něčeho. Je. Dobrý, ustal jsem. A to ovládání, kámo, to je, what? Tak je to rychlý, ne? Nehorázně, jak svejní. No nicméně, když teda Bozy mi teda ujel, tak můžu pevkydu vám tehdy říct, že ano, rozhodl jsem se, že občas bych mohl natočit nějaký GTAčkový videjko na ten kanál, protože říkám si, hej, proč ne? Prostě, chci to prostě zkusit. A Vendali, a proč máš herní kanál a je tady GTA? Tam už nestíhám skoro nic jiného točit, prostě mám tam spoustu jiných videí, jej boha. A pojď, kámo, nedokáže. Kámo, GTAčko je unikátní, chápeš, takže... Ne, já prostě, prostě si říkám, že prostě proč ne nenatočit si někdy všechno? Nějaký GTAčkový závody. A zároveň jsem dával i otázku na komunitu a docela dost z vás si psalo, že byste chtěli právě GTAčku na tomhle tom kanále, takže jsem si říkal, že prostě proč to neskusit. A zároveň jsem to chtěl zkusit s tímhletím závodem, který vypadá prostě luxusně, prostě s malým katým autíčkem na ovládání, prostě to je prostě pecka. Takže pokud se vám bude líbit, tak na 100% hoďte like, když tady bude prostě klasicky a řekněme 500 lajků, když tady bude, tak to bude vážně peckový a počkej, ty na mě čekáš? No. OK. Aspoň trošku. OK, myslím, kámo. Že... A kámo, protože mi přijde, že to autíčko se strašně blbě ovládá, že je hrozně citlivý. Že jo? No, ale tak to máš i normálně, že jo, RC autíčka, takový citlivější, ty řek možná. Je to pravda, no. A mohl bys narazit, hej? Proč? No tak, abys mi udělal radost. Dobrý drift. No. Já si dám kameru dozadu. Jako byš do háje, kámo, ne? Já ale už čekat nebudu. A jako koukám, jako fakt, oni tam nějaký dva cápkové sedí v tom autíčku, hej? Jo, kámo, dej C-čko. Prostě WTF? Prostě někdo si. Tam sedí dva cápkové, který prostě to tam jakože v uvozovkách říděj. Kámo, ale to je prostě tak přesný, když držíš fakt třeba dlouho Dčko nebo Ačko, tak prostě ti to hnedka zatočí úplně. Mě to skoro úplně až převrátí, hej. Mně to přijde super, kámo, ty zatáčky se zvládají, úplně v rychlosti, chápeš, můžeš úplně zvládnout. To jo, no, ale fakt ti řeknu, že to občas fakt dost těžký, takže asi není tak. Není pro mě, no. Ne, pohodě, to rozhodně. No, teď jsem ho narazil v plný rychlosti na nějakého krámku z oblečení. Já jsem hodil smyk, no, pecka, no, díky. Ježiš, to je super, kámo, to je tak easy hrát, to je. Já ti dám easy hru, máme tady dneska 3 závody, takže uvidíme, jaká bude potom easy hra, jo, kámo. Jo, tak uvidíme. Sázka? A jo, ne, radši ne. Zase smyk, kámo, what the fuck. Jinak hraju to fakt poprvý, jo? Já taky, já úplně poprvý tyhle ty závody hry, prostě jsem říkal, hej, first feel, prostě zkusíme si to, no. bude sranda. Yeah, no. A jedem, pořádně, kámo. Oh, ne. Jo, ne. Pozor! Ne. Aha, no. Tady ty stromy jsou fakt jako dost blbý. Hlavičky. Jo? Rychle, tak se měj, kamaráde! Co ty ajzle, co to bylo? Co? Já jsem si tě našel hezky, mě nikdo před ní, že nebude. Jo, pozor, takže kamarád to bude takhle zkoušet, jo? No uvidíme, jak se mu bude potom dařit v těch dalších závodech, protože hej! Cože, ty už jsi znal tenhle? Jako kámo, to ti nedaruju tohle. Jak jsem z toho našel, narval to tady. Kam ty jsi to mohl vyhrát, víš o tom? Mohl, no. Na pohodu jsem to mohl vyhrát, je to velká škoda, ale tak dojel jsem to. Aspoň na pohodu, tak jo. Dáme na druhý závod, uvidíme, jak to dopadne. Máme tady druhý závod. Jo. Máme tady krásný ráno a pojedeme pořádný downhill, kámo. No. Jseš připraven? Budu lítat, jak svin si myslím teďka, jako. To bude hodně zajímavý. Já ale špatný, že nemůžeš jakoby ťukat Bčko, aby si v podstatě... Jo, můžeš. Aha. Ty hajzle! Ne! Yes! Co?
No tak pecka, tak dobrý no, tak jsem hello, jako rád teda. Neraduj se, hele neraduj se, ty se vysekáš, já tě znám. Jo? Jo. Sakra. Ale jo. To není moc dobrý, kámo. Užij si to první místo na chvilku. Užiju. Kámo, jinak nejezdí na obrubníky, kámo, fakt ti to radím. Jo, půjde. Já to fakt dělat nebudu. Úplně v klidu, kámo. Wow. Tak tenhle ten downhill ale fakt dobrý, jej. Už pocituju, jak to se mnou háže teda. Jo. Ty jsi to pocitoval na pláži, já tady. Já to pocitoval hodně. Na pláži! Dobrý obrubník, kámo. Jak jsi to ustal, kámo? Nevím, co se sakra stalo. Zatím v pohodě vidím, jak jsi blízko za mnou. No, jako, nejseš tak přede mnou, no? Ne. Stačí jedna chyba, jo. Obrubník, co tam se otáčíš jak kokos furt s tím obrubníkem, dobrý jeď. Jejda. Ups. Tohle to fakt je špatný, kámo. Jako říkal jsem, stačí udělat jednu chybu, jak bylo to, ani jsem to nedořekl a... Hele, nechceš udělat taky tu chybu? Ne, já jsem udělal na začátku, jsem si z tvý chyby vyplýtval. Ne, tak můžeš tam ještě nějakou přidat, že jo? Ne, za ty tvý keci, ne. Dobrý, já jsem si to... Wow! Co to bylo, kámo, jak jsem to tady otočil, co? Dobrý, nevím, no. Ale já jedu. Jo? Ne. Ale no tak. Ježíš, kámo, teďka už mi to... Nebudu nic říkat, už nic neřekl. Já jsem tady bohužel zapomněl zastavit, takže... Jakou jsem měl mezeru za tebou? Jejdám. Tak sorry, no, prostě obrubník. No, prostě jsi špatný. Chyba se stává. Obrubník podělaný, prostě. No, no. Tak. Musím se prostě naučit řídit s těma autíčkama na ovládání, hej? Na dálkový ovládání. No, prostě mi se měl naučit řídit. To bych mohl, když už mám řidičák. No, ano, já ho nemám a líp řídit než ty. Sakra. Jedeme, no, okay. Pojď. Počkej, já myslím, že downhill bude končit downhillem, a ne, že půjdeme ještě do města. Kde je víc obrubníků do ajzlu? Ta hra ti dává šanci, no vlastně mi dává, to už je, ty už jsi úplně mimo radar, to je. Ale no tak! To je obrubník boha. Líbí se mi jak to, jak jsi říkal, že ten druhý závod, jak uvidíme. No, ne. Však málem. Teď jsem napálil, napálil jsem po druhý. Mohl bych počkat, trošku. No tak jako chceš, hej. Tak jestli mi chceš uvidím. Dát nějakou tu šanci. Jakmile tě uvidím, tak jedu. Kámo, počkej, tudy. Ah, bože můj. Tak nic, dal tak jsem se zase otočil. Aha. Dobrá šance. Dal jsem si pořádnou otočku tady. Oh. Už to máš finish, no jo, já vidím. Já tam zacouvám. Kámo, škoda, kdyby se tam nějak potom zvoral a já bych prostě to dojel. Velká škoda. Ale jak nevadí. Musím říct, že ty závody jsou fajn, jsou hodně dobrý, ty kráso. Tak, třetí kolo. A tentokrát ve vězení, koukám. Tam patříš. Já nebo ty? Hele, jak už tě to dal dopředu, ne? Abys měl šašku. A víš to hajzlu, hej? Kámo, pojď. Cože? Cože? No. Hele, ty máš ty, lajnej. No, já jdu za tebou, no. Mě vůbec nevidím. What? OK. To vypadá zajímavě, máme teda tři kola tentokrát. Takže uvidíme, jak to dopadne mezi náma. Na ne? Ne! Do hajzlu, já jsem tě chtěl hajzle. Schodit, karma ale počkej, já furt jdu za tebou, kamaráde. Dobrý, ale seš dál. A ty máš furt ty liney. Jo. Tohle byla instant karma, ale. To teda byla, no. A počkej, ty jsi tam taky narazil nějak, ne? No dobrý, já jsem se ale rychle otočil, že jo? Nevadí. Ty jsi totiž otočil do hodin. Dojíždím. No. Furt jdu přímo za tebou. Přede mnou si byl možná tak na začátku. Byl no, bohužel. A já věřím v to, že to dám dneska. Já tomu dávám plný kotel teda. Vidím no. Do těch zatáček dávám plný kotel. To se mi vůbec ne. Kamo, vážně. Pojď! Ne. Jo!
Hej, ale to není fér tohleto, stůj. Počkej. To ne. Počkej, jakže není fér? To ne. Ty jsi to na začátku taky udělal v tom prvním... JO! KARMA GAMO! Jaká karma? Já to viděl, že jsi to chtěl taky udělat. Ne. Ale jo jo. No tak to nevím. Myslíš počkat, jak já na tebe už dvakrát za sebou? Tak dobře, já počkám na konci, no. Jako ty předtím. Wow, a jinže já počkám na tebe dvakrát normálně. Ale... Počkej. Dobrý. Možná tě ještě dožím. Tak ne, no. Já jsem zastavil, kámo. Já jsem zastavil. Aspoň. Jaj, no lidi, musím říct, že ten závod byl super, vej. Hele, aspoň si něco vyhrál, jo. Sice jak aspoň něco? A jaký neférově? Sice prostě ty, abys vyhrál, tak musíš do někoho šťouchat, ale nevadí, jo. Tak já sorry, tam, no, já prostě rád šťouchám, no co? Tam ty dva závody já jsem vyhrál úplně, aniž bych do tebe vracel, takže... No ne, počkej, v tom první se do mě narazil. Držu mu. Jak najednou? Ale omylem, jsi udělal na svou. Jo. No dobré. Dislike. Okay. No a dám like. Nicméně lidi, to bude všechno z tohoto videjka. Doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud chcete víc GTAčkových videí na tomto kanále dole, hoďte like a napište mi to do komentářů. A dejte nějaký... pozimu odběr. Možná, jo, ne, máte to v komentářích. V komentářích. Popisku ho máte, jo, takže... Dejte tam ten odběr. OK, děkuju. My se uvidíme někdy příště u dalšího videjka a zatím si mějte. Čus. Ahoj, dá.